20. století. Tento knížerád cestoval, to je tady zcela očividné. Například mezi lety 1901 až 1902 například Františka Štěpána Lotrinského. Ten zámek navštívil hned dvakrát, ale bohužel pokaždé bez své známé manželky, tedy Marie Terezie. Františka Štěpána potom na zámku byla takto vytvořena roku 1914 pro nádherného biliardového stolu, tak vidíme hlavně trofeje z Severní Ameriky, takže na něm bude to například kapitální 12. a ten stůl. Nádherný výhled na nedaleké Orlické hory. Dneska je poměrně dobrá viditelnost a tak vidíme i nejvyšší vrchol, velkou